čtyřúhelníky. Nyní si více řekneme o vlastnostech obdelníku. Dívám se na video. Teresko, tak nám začne něco ukazovat. Čím začneš rýsovat? Aha, a zase používáš ten trojúhelník s ryskou. Já už vím, že to není náhodou. Že si dáváš záležet, aby ta jedna strana vždy ležela na rysce a podle té druhé nejdelší strany trojúhelníka dorýsuješ vždy následující stranu. Pojmenuješ vrcholy, vrchol E, vrchol F, vrchol G, vrchol H. No a co? Si... Ano, a tím si pojmenovala obdélník E F, G, H. Obdélník je čtyřúhelník to je jasné, má čtyři úhly, ale pozor, všechny vnitřní úhly obdelníku jsou pravé. Čili, teď bych chtěl důkaz, a proto si používala ten trojuhelník s ryskou. Protože si rýsovala pravé úhly, které značíme obloučkem s tečkou. A měly by být mezi, no, u všech vrcholů, mezi všemi sousedními stranami. Ano, všechny čtyři vnitřní úhly obdelníku jsou pravé. Sousední strany obdelníku jsou na sebe kolmé. Takže toto jsou sousední strany, protože mají společný vrchol. Strana EF má společný vrchol F se stranou FG a to už jsme si ukazovali, že tento úhel je pravý, proto můžeme říct, že jsou tyto sousední strany na sebe. Kolme, tady je to napsáno. No a mělo by to platit. Ano, pro ty další dvě, i pro tyto dvě sousední strany a i pro tyto dvě sousední strany protější strany obdélníku jsou rovnoběžné. Rovnoběžnost znamená, že se něco s něčím vůbec nepotká. Ano, běží to stejně daleko vedle sebe. Rovnoběžné, nikdy se to neprotne. Rovnoběžky. Takže protější strany jsou rovnoběžné. No a jdeme dál. Všechny strany obdélníku nejsou stejně dlouhé. Aha, to je rozdíl od čtverce, tam to bylo všechno stejně dlouhé. Nejsou stejně dlouhé. Protější strany obdelníku jsou stejně dlouhé. Tak nějaký důkaz by to chtělo. Které jsou protější? Ty, co jsou rovnoběžné a na sebe nedosáhnou. Tady obě dvě měří 7 cm, ale i tyto dvě strany jsou protější a měly by být stejně dlouhé. Ano, jsou, tentokrát po 3 cm. Sousední strany obdélníku jsou různě dlouhé. To vidím. Tadle měla délku 7 cm, tato 3. A když takhle projdeme celé, tak by nám to mělo platit. Schrnutí. Obdélník je čtyřúhelník. Čtyři úhly, které jsou vnitřní a jsou pravé. Sousední strany jsou navzájem kolmé, protější Strany obdelníků jsou rovnoběžné. A teď pozor: strany obdelníků nejsou stejně dlouhé, a platí pro ně, že ty protější jsou stejně dlouhé, ale ty sousední nejsou stejně dlouhé. To jasně vidíme. Takže když všechno tohleto platí, tak jsme objevili obdelník.